Vítejte u mého prvního videa a toto video bude jako takový oznamovací. Takže na začátek jmenuji se Ketiko. Je to zkrátka pro můj pseudonym Katarína Kobzenová. Kontakt na mě budete mít dole v popisku. A teď nějaké informace o mně. Tak mám sestru Mirandu, potom je mi 15 let. Nejoblíbenější kapely jsou jako One Republic, The One Dead, One Direction. Oblíbený zpěváci jsou potom prostě jako třeba Nightwork. Potom taky se mi líbí docela Krištof a prostě Avicii a takové ty. A toto video je jenom takhle jako úvod. A v příštím videu budu zpívat. Pokusím se dát video každý týden, ale pochybuju. Jo, takže Katiko. Jo? Tak zatím ahoj. A kontakt tam nebudete mít v popisku. Jo?